seen in a rock. Headshot. Ach jo, ne, pejskanej. Jo, je to jezevčík, správně. A on je úplně, on je libový, já ho asi nějak naanimuju, moment jo. On je takhle do mírního prostě kopečka. Dobrý. Jak by the way, tady je jako pod tím hlína. Tohle to je jako povrch a tohle pod tím je hlína. To je jako, že litosféra, kdybyste nevěděli. To je hotdog, no. Potká Frýskuta. Dobře, Frýskut ruce. Frýskut nohy, kalhoty už mu nějaký uděláme radši. Tak, boty mu uděláme takhle. Třeba červený, to je cool, to je, tak. A třeba prdí. To chce nějaký, na to chce nějaký speciální efekty, prdí. Takže to za ním takhle jako táhne, chápete, ne? Takže to je když tak smrádek okolo Frýskuta. Upadne mu hlava. Upadla mu hlava. A necháme tam jenom ten hrozný smrad, který tam zůstane už od třetím. Frýskutova hlava je na zemi. To je to taky hrozně smrdí. Větší fekálie, protože už to odpadlo, jak je to vlastně zelený. To je červený meteorit. Letěl rychlostí blesku prostě, zasáhnul Frýskuta. Tak, tady úplně díra jak svině, urval to hlavu našemu pejskovým. Pum, dáme nějakou lávu prostě do prostředka a sluneční erupce. A další expoze už zničí našeho pejska i a rozsekají ho. Takhle skončil příběh o Frýskutovi a pejskovi. Dneský příběh, ne? Já si myslím, že to jako stálo za to. Pojelo se to s nějakou sírou, co tam ještě byla. A prostě to pohltilo celý tohleto okolí a prostě apokalypsy, trojúhelníky všude a prostě malování. A ilumináti na to přišli a celý to vygumovali prostě. Ten Frýskut to posral, musíme to napravit. A udělali velký citrl, nic citrl ne, prostě dělí. A zbyl nám tady jenom jeden velký trojúhelník jako odkaz toho, co dokázali.